Kdo to je, holky? To Almu a Abby, že jo? Máte Almu a Abby, holky? Řeknete papa Madě a Jiříkovi v Plzni? Papa, Tajlínko, udělej papa Majdičce a Jiříkovi. Udělej papa. Tajlínko, udělej papa Majdičce a Jiříkovi. Udělej papa. Udělej papa, že se na ně těšíš v Plzni, jo? Papa, Majdě a Jiříku, papa. A Zelínko, uděláš papa Majdičce a Jiříkovi? Zelínko, udělej papa. Papa Majdičce a Jiříkovi do Plzně. Udělej papa. Udělej papa. Papa. Zelínko. Zarínko, udělej papa. Zari, udělej. Zarínko, udělej papa. Papa Majdičce a Jiříkovi, udělej. Udělej papa, že se na ně těšíš. No. Papa, Majdě, Jiříku, těšíme se na vás v létě v Plzni. Budeme se s váma hrát. Papa, přivezeme vám ukázat Abby a Elmo. Ty se nám taky budou líbit. Jako si hrajeme tady doma, tak si můžeme hrát s váma v Plzni. Děj papa, Majdičce Jiříkovi, Zarínko. Zarínko, děj papa. Zari, děj papa. Papa. Ty máš Elmo, Karlínko? Ty máš Elmo? Jo. Jo, máš Elmo? To je tvůj nový kamarád? Jo. Tara's new friend. Ty máš novýho kamaráda? Jo, ty máš novýho kámoše? No, prosím tebe. Jo. Bye. Řekni bye. Jdi bye. Bye, papa, Majdě, Jiříku, papa. Jdi bye. Upidů. Jdi papa, Majdě, Jiříku, jdi bye. Jdi bye. Bye. Čau. Děláš čau? Čau. Did you post the video or your phone is dead? You were able to